Jako už tradičně i v letošním roce uspořádali sportovní areály města Kladna příměstský tábor nazvaný Jarní prázdniny kladenských dětí. Podívejte se, co všechno si mladí sportovci v týdnu od 4. do 8. března užili. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Just need to clear my head.